Nová dominanta Prahy 14 vyrostla v lesoparku Čehadla na Černém mostě a nabídne pohled na okolí z výšky přes 20 metrů. Kotorby, co jsem se stal starostou, tak jsem měl sen propojit lidi, kteří na Praze 14 bydlí. Původní vesnice, Hloubětín, Staréky a sídliště. A jedna z těch možností byla vyrobit nějaký symbol pro Prahu 14, artefakt. A právě architekt Rajniš přišel s myšlenkou postavit rozhlednu. Předložil nám několik návrhů a tenhle ten z nich byl nejbláznivější a právě reprezentuje to spojení mezi nebem, zemí, lidmi ze sídliště, lidmi ze staré zástavby. Na vrchol Doubravky vede 98 schodů a jeden z nich můžete vlastnit třeba i vy a podílet se tak na spolufinancování této rozhledny. Rozhledna Doubravka je financovaná nejenom teda Landy, ale i z darů. Spočívá to v tom, že si koupíte schod, na který si necháte, my vám na něj necháme vyfrézovat krátkej vzkaz nebo jméno. Teďka jsou schody za 8 tisíc. Praha 14 plánuje do budoucna okolí nové rozhledny na Čihadlech proměnit ve sportovně relaxační přírodní park. Spolupracujeme s Vysokou školou tělovýchovy a sportu Palestra a studenti teďka kreslí návrhy, jak využít tu přírodu, která tady je pro sport, aby ty lidi vytáhla ze sídliště. Chtěli bychom, aby tady byl single track pro kola, běžecké trasy, aby tady byly prvky různé pro prolejzačky, přelejzání, pro posilování a taky dole u Kýského rybníka máme projekt a příštím roce by se mělo stavět biotopové koupaliště. Rozhledna Doubravka bude přístupná nepřetržitě po celý rok a tak si krásy naší metropole z výšky přes 20 metrů můžete vychutnat v jakémkoliv ročním období. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.